Nazdar stavitelé! Vítám vás u dalšího dílu ze série Stavitelé v akci. Dneska uvidíte velký bagr v ještě větší díře. Pojďme na to. Tím bagrem je tento Komatsu PC360. Tu na stavbě v Brně vedle ulice Trnitá. Probíhá tady těžba takové velké stavební jamy. Tady zajištěná podzemníma stěnama. Takže vám řeknu něco tady o té těžbě. Stěny už jsou tady částečně obnažené, takže si řekneme, nebo já vám řeknu něco o těch stěnách. Promluví nám tady taky zástupce investora, což bude taky celkem zajímavé povídání. Na to si určitě počkejte. No a super je tady ten výjezd ze spodu té jamy. Teďka jsme na nějakých 6-7 metrů vlastně, myslím, 7 metrů od terénu. Jezdil jsem návěsí od Inten Group, to už jste si asi všimli. Klasické žluté zbarvení. Komatsu je vlastně taky jejich bagr. V podstatě si myslím, že největší, který ta firma má. No a já jsem tady zajel hlavně i tady kvůli tomu výjezdu, protože sledovat ty auta, jak valí a tady do toho kopce, to je zážitek. Dneska je krásně sucho, takže ty výjezdy jsou takové v podstatě celkem v pohodě. A když je mokro, tak je to tady celkem divočina. Počkáme si, až bude návěs naložený, což bude za chviličku. A tady v tom místě to bude určitě celkem záživné. Návěsí všecko 4x2, nebo návěsí tahače. Jdeme na to. Těsně po obědě, takže auta se sjeli pěkně nahoře. Teďka to tady postupně všechno najíždá dolů do jamy. To mě vyšlo hodně dobře. Vždycky říkám, nejlepší je točit videa buď ráno, když začíná šikta, anebo po obědě, když se to všechno sjede. To je bomba, to mě vyšlo toto fakt perfektně. Jezdí tady nějakých 1, 2, 3, 4, 5, 6 návěs odjel. Všecko flotila Intenu. Plus tady jezdí ještě nějaké samozřejmě externí soupravy. Aby práce odsýpala, tak jeden bagr nebo jeden návěs stojí u bagru. Další auta už najíždějí dolů do díry. Prostě ten bagr tady jede non-stop. Vždycky složité to naplánovat, tak aby to všechno odsýpalo. Už jsem to určitě říkal v nějakých videách. Vždycky je lepší, když tady stojí víc aut a bagr prostě valí, než aby bylo těch aut málo. Bagr tady 10 minut stál a díval se a čekal, co bude dál. Teda toto je nádherný záběr. No a o tom, co se tady odehrálo
bude odehrávat, co tady vlastně staví, proč to tady odehrává, tak to nám řekne jeden ze zástupců investora. Pojďme si ho poslechnout. Takže dobrý den, jmenuji se David Juráň a na stavbě působím jako technický dozor investora. Mým hlavním úkolem je dohlížet na to, aby stavba probíhala v souladu s projektovou dokumentací, smluvními podklady a všemi příslušnými technickými normami. V současné době se nacházíme na stavbě polyfunkčního domu Trnitá 2 Bulvár, který se skládá z 6 objektů, jedné administrativní budovy, 4 bytových domů a jednoho objektu s nájemním bydlením. Všechny tyto objekty budou založeny na společné podnoží hromadných garáží, která nabídne 3 podzemní podlaží, primárně určené pro parkování. Ve vnitrobloku v nadzemní části poté vznikne zahrada, obytný prostor, který nabídne budoucím majitelům klidné zázemí. Celý soubor nabídne celkem 163 bytových jednotek, 143 nájemních bytů, více než 4200 m2 kancelářských a obchodních prostor a celkem 262 parkovacích stání. Momentálně dochází k vytěžení, k těžbě zeminy na pilotovací úroveň, ze které poté budou realizovány piloty. Konstrukční podzemní stěny, tak jak je na stavbě vidíme, plní s ohledem na geologické, hydrogeologické podmínky, rozměry stavby a hloubku založení 2 základní hlavní funkce, pažící a těsnící. A současně byla tato konstrukční podzemní stěna navržena jako trvalá konstrukce, která spolu se základovou deskou bude tvořit poté vnější obálku té podzemní stavby. Kotvy, které zde byly realizovány, plní funkci dočasnou, vlastně plní funkci zajištění tady té konstrukční podzemní stěny a s ohledem na hloubku založení byla navržena pouze 1 kotevní úroveň, avšak ve 2 výškových úrovních, jelikož v jedné části máme pouze 2 podzemní podlaží, ve zbylé části poté 3 podzemní podlaží. Kotev je zde celkem navrženo 94 v délkách 13, 14,5, 16,5 metru a byly vrtány pod úhlem 25 stupňů. Samotný objekt je poté založen na železobetonové základové desce, která je podepřená velkoprůměrovými pilotami. Pilotáž bude probíhat ze 2 výškových úrovní -5,4 metru a -7,2 metru, kdy po dokončení pilot bude dotěžen zbývající materiál až na základovou spáru zhruba 1,5 metru. Piloty jsou zde navrženy ve 2 průměrech 900 a 1200 mm v délkách od 4 do 18 metrů a celkem jich je zde navrženo 193. S ohledem na geologii budou piloty prováděny klasickou metodou vrtáním pod ochranou výpažnice. Jak bylo zmíněné, tady vidíme ty dočasné pramencové kotvy, které slouží jak zajištění stability té stěny. Kotvy jsou 4pramencové, což znamená 1 pramenec, druhý, třetí, čtvrtý. A ten jednotlivý pramenec je smotaný ještě z dalších, kolik tam máme, 7, z dalších 7 lan. Jo, tady mám roznášecí desku, kotvící hlavu, tady mám takové roubíky, které vlastně, když to natahuju, tak je zarvu do té desky nebo do té hlavy, tam se to zakousne a to lano nevyjíždá ven. Toto není teplná izolace, to je zajištění vodotěsnosti té stěny. Máme tady další zajímavý výjezd. Obtáčky naplno. No. Bomba. No a tady mrknem na další zajímavou součást té konstrukční stěny, což je vydrážkovaná vodorovná drážka nebo rýha, nebo jak to mám říct. To vidíme tady, což slouží k tomu, když tam pak bude daný strop, udělaný strop, tak aby to bylo nějak zakotvené do té stěny. Jo, takže tady mám svislou konstrukci, tady vodorovně k tomu půjde strop a bude zařízlý do té stěny, aby to v podstatě spolu působilo. Tady už nám najíždá další návěs. Jak jsem vám říkal, že je to tady divočina, když je mokro, tak si říkáte, jak to asi vím. No, najezdím sem na tu stavbu každý den
ale tady za mňů je vlastně kancelář to MS Investu, což vidíme někde nahoře, teďka proti slunku je to na prd, ale tady máme logo MS Invest a je tam umístěná webkamera. Takže jestli vás to někoho zajímá, mrkněte na YouTube, dajte si do vyhledávání MS Invest, no a můžete to sledovat aktuální dění na stavbě, stejně jako já. Takže když jsem plánoval nějaké natáčení tady na té stavbě, tak samozřejmě domluvil jsem se s firmou toho investora a pak nějaké detaily, kdy a co, tak jsem právě řešil podle té kamery. Protože to už jste si asi všimli, snažím se, aby ty videa byly vždycky co nejvíc nabité, aby se něco odehrávalo. Další zajímavá věc, která mě tady zaujala, jsou tady ty trubky s hlavama, které trčí ze země vodorovně. Vy si asi říkáte, co to je. Já to samozřejmě vím, za chvilinku vám to prozradím. Máme tady další výjezd. Plný kotel. No. A je nahoře, krása. Vrátím se tady k tomu. To jsou teda takzvané mikropiloty. Bude tady osazený základ jeřábu. Takže svislá tlustostěná trubka. Tady je vidět injektážní trubka, kterou se to pak injektovalo. A roznášecí kotvící hlava, která bude zajišťovat spolupůsobení základu jeřábu s tím podložím. Plus tady taky zajímavý detail, už jsem o tom mluvil, to jsem možná zapomněl říct, už jsem tady vlastně jedenkrát točil, je to v díle 5 série Stavitelé v akci, kdy se tady dělala ta podzemní stěna a mluvil jsem o tom, že tam chlapi na pažnice osazují waterstop injekční trubky, což teďka tady krásně vidím, jo. Lamela číslo 25 končila tady, je tam osazený ten waterstop, injektážní trubka, kdyby tam něco prolínalo, tak se to zainjektuje, tady na to navazuje další lamela, asi číslo 26, předpokládám. Tady máme pole na další vykopanou patku pro další jeřáb. Tam se pak samozřejmě provede podkladní beton, na to se vyváže výstuž jeřábu, do toho se vloží základní díl toho jeřábu a bude probíhat betonáž. To třeba na dalším videu z této série, z této stavby třeba taky uvidíte. Uvidíme, jak to bude dál pokračovat. No, sledujete určitě tu podzemní stěnu a říkáte si, tyjo, jak to, že je ten vršek tak krásně rovný. Ten samozřejmě, když se ta stěna dělá, tak rovný není. Pak se to udělá tak, tady to je pěkně vidět. Chlapi veznou flexu, tady to tak zaříznou a zbytek se odbůrává kladivem. Normálně zbíječkama, ruční práce. Je to něco strašného dělat tady toto, protože dělá se to třeba měsíc po tom, co je ta stěna zabetonovaná. Takže ten beton už je pěkně zabraný a je to hrůza. Ale vidím, že prostě ten povrch je udělaný pěkně do roviny. Bude na to navazovat další konstrukce, samozřejmě další železnice. Mrkneme na další výjezd. A ukaž nám to. Ještě další věc, které si všimněte, teďka na čele návěsu vidíme hydraulické čelo, jo? Takže hydraulicky otevírané, to čelo je udělané až na konec návěsu. Chlapi tady totiž, nebo ne, tady samozřejmě vozí a to a jinde,
Ale tady za stromama se dělá protipovodňovka. Ten tam taky dělá nějaké svoje práce. Naváželi tam lomový kameň. Obrovské, třeba metrové bomby. Takže aby ty čela nedostávají tak zabrat, tak tam jezdí tady ty návěsy, které vlastně otevřou čelo. A při vypadávání těch několika set kilogramových kamenů to nemlátí do čela, ale balí to zrovna ven. Prozradím vám, mám domluvené video, firma Restadacon, možná vám to něco řekne. S panem jednatelem jsme se domluvili taky na nějaké spolupráci. V Jeseníkách provozuju soupravy, návěsy, které jsou udělané a specializované přímo na převoz tady těch megabalvanů. Takže v jednom z dalších dílů stavitelů vakcí uvidíte, jak se vozí tady ty obrovské kusy a jak jsou na to ty auta speciálně uspůsobené. Mají tam Volva s návěsem na Schwarzmiller, ty jsou postavené přesně tady na to, aby takové věci zvládali. Bagr se štyluje na další záběr, takže si popojil, aby došel až na ty návěsy, tak vlastně stojí na kraji. Tady už nám najížděl Petr. A jak jsem mluvil o tom čelu, tak tady je na rozdíl od hydraulického klasické čelo, takže vidím tam jenom panty. Vzadu je ještě normální kšil z korby, tak jak jste zvyklí u obrovského procenta klasických návěsů. Jak jsem říkal, jsme se domluvili na dalším videu v Jeseníkách, tak samozřejmě série už se mě pěkně rozjela. Firmy pochopili, že je to taková, řeknu, nenápadná reklama i pro ně. Takže vy ostatní, kteří sledujete moje videa, chtěli byste svou práci taky nějak propagovat a uveřejnit na mém kanálu, který má samozřejmě pořádnou sledovanost a obrovský dosah tady v oblasti stavebnictví, tak se nestýďte nějak mě oslovit. Věřím, že se určitě taky nějak domluvíme. Musím si taky udělat trošku reklamy, že jo?
Tak to, když to člověk vidí, tak ta jama je prostě obrovská. Vemte si ten bagr 360, takže váha nějakých 37-38 tun. To už je obrovský stroj. A tady prostě v té díře je to prcek. Další souprava se blíží k bagru. Chlapi už mají mezi sebou nějaké mezery, protože na skládce samozřejmě se taky chvílku čeká. Postupně to najížděá tak, jak to přijížděá. Já teda ještě musím vzpomnět, na té kameře jsem to sledoval, teďka tam ty návěsy už jezdí a krásně po tvrdém. Ale v momentě, kdy se to těží a postupně jezdí a tam, kde to ten bagr kope, tak je to krásný načechaný štěrčík. A když v tomto auto prostě zůstane kor ta 4x2 s 30 tunama naloženého návěsu, tak je vidět, že tady se zakopal, tam se taky zakopal. Jako toto je těžký tankodrom, to se bude muset ještě porovnat nějakým buldozerem nebo něčím. Je to tady připravené na provádění pilotáže, která má začít někdy příští týden. Toho se předpokládám taky zúčastním. Takže ten povrch prostě, když se to ujezdí, tak je to nádhera. A je tady to čerstvé, to je za trest. Každopádně je to perfektní, když třeba prší, tak tím, že je to tady ten štěrkopísek, tak ten déšť, ta voda se vsakuje dolů. Takže tady není žádné šílené blátíčko, ale v podstatě za pár desítek minut, za hodinu je to vyschlé. Chlapi na to můžou znova krásně řádit. Tady už nám přijíždá MAN 8x4. Inten má samozřejmě taky nějaké 8 kolí, mají dva Mercedesy, myslím, že Aroxy 8x4 s tandem a Mailer, nádherné soupravy. Ty teďka předpokládám jezdí a někde jinde, protože dneska jsem je tady ještě neviděl. No a tady máme ten návěs s tím hydraulickým čelem. Jak jsem říkal, že vozí a ty lomové kameně a ty další bomby, tak je vidět, že ten materiál nebo ten bok toho návěsu, ať je chce jak kvalitně nalakovaný, tak časem prostě ten povrch se naruší zevnitř, když to tam háže ty ostré kameně. Začne to takto postupem času pést. Tomu se člověk jako nevyhne, to by musel být ten plech. Nevím, kolik to dělá Schwarzmiller, jestli je to 4x5 plech, ale u těch větších kamenů, nebo když se vozí betony, když se třeba dělá dálnice, jo, ruší se starý betonový kryt, tak to je nejhorší práce. Tam ty auta prostě na těch ostrých hranách to dostává neskutečný závod. Teďka v pozadí vidíme ten barák toho M-Investu. Jo, tam nahoře vidíme takové stožárky, tam je umístěná ta kamera. Takže jak už jsem říkal, jestli to tady chcete někdo sledovat průběžně, není nic jednoduššího, než zapnout internety a sledovat to s tama, tak jak to děláme já, když je volný čas. Teďka poslední dobu na takových těch větších stavbách už se ty kamery začínají objevovat víc a víc. Je to taky nějaká reklama pro tu firmu. Samozřejmě nesmí se tam stát žádný průser. Počkáme si na výjezd. Pojďme na to. Rozjede se z místa nebo si cufne. Dál to. Říkám, když je to suché a je tam přítlak na zadek, tak to prostě jede.
Ten výjezd to je prostě masakr. Jak říkám, kamera zkresluje, ale je to kopec jak hovado. Každý na to má jinou taktiku, někdo stojí na zemi a valí. A někdo to tak jenom šmudlá. Taky to jede. Bomba. A ten přes tu stěnu samozřejmě chlapi, aby si nepichli gumy, tak jsou tady hozené plechy. Až se bude dělat pilotáž pod tím sjížďákem, který je tady, tak sjížďák se samozřejmě hodí doprava. Bude se to tady tak různě přehazovat ze strany na stranu, tak jak bude potřeba. To je vždycky nejhorší, to dotěžování té jamy a řešení, co se sjížďákem. Problém klasické stavby, která je takto pod úrovní terénu, nebo jak to mám říct. Toto je díra jako pořádná. No a jak už jsem říkal, jedno auto odjede, další přijede, úplně ideální načasování. Bagrista si aspoň chvilku odpočine, protože ono jako taky valit od snídaně do oběda, od oběda do konce šichty non-stop, není to žádná sranda. Člověk si musí chvilkama odpočinout, takže takto je to asi jako v podstatě ideál. Auta jezdí a tak jak mají, bagrista si aspoň na chvilku odpočine. Tak jsme na konci. Já doufám, že jste si sledování dnešního dílu užili. Klasicky, jestli vás něco zajímá, pište dolů pod video. Jestli se vám video líbilo, hoďte tam like, sdílejte, ať se to dostane mezi další stavitele. Na této akci určitě budu ještě něco točit, takže jestli vás něco zajímá ohledně té stavby a podobně, napište mě taky dolů pod video, ať to když tak řekneme nebo dořešíme v jednom z dalších dílů. Zatím se mějte, ať to fičí z pohraničí.